Ahoj, prodejna Inline Centrum Budějovická. Dovolte, abych vám představil nový model pro sezónu 2020 od americké značky K2. Jedná se o brusle K2 Alexis 80 BOA a K2 Fit 80 BOA. Jedná se o základní model z nabídky K2, je to vlastně druhý nejnižší model, který ale už vyniká pověstnou pohodlnou botou od K2, která má fantasticky výborný polstrování, takže brusle je velmi pohodlná. Zároveň tady máme takovouhle gumu, která zpevňuje přední část boty. A jak už název napovídá, máme tady lepší zavazování boa, který funguje tak, že pokud chcete brusly utáhnout, tak zmašnete kolečko a utahujete brusly ve směru hodinových ručiček, tím si brusly krásně rovnoměrně utáhnete. Pokud chcete brusly povolit, stačí chytnout kolečko, vytáhnout to směrem ven, už ani nemusíte točit a brusle je rozvázaná. Jinak je to originální katalogová K2 brusle, takže má i velmi pevný skelet, který výborně drží kotníky. Ten materiál je bez použití PVC, takže ten skelet je tuší než u levnějších bruslí a nabízí lepší držení kotníku. Proč se jedná o základní model? Je to dáno především podvozkem. Máme tady základní plastový podvozek, plastový kompozit, který je vhodný pro lehčí bruslaře, na rekreační bruslení nebo pro nikoho, kdo nevyhledává vyšší rychlosti. Zároveň tady máme menší kolečka o průměru 80 mm, to jsou momentálně nejmenší kolečka, která K2 do svých bruslí používá. Ty menší kolečka vám zajistí dobrou stabilitu, protože stojíte nízko nad zemí a čím níž stojíte, tím je brusle stabilnější. A zároveň díky těm menším kolečkům, které jsou blízko u sebe, může výrobce použít i krátký nůž, který se potom velmi dobře ovládá. Tomu odpovídá i tvrdost koleček. Máme tady kolečka o tvrdosti 80A, který patří spíše k měkčím, to znamená, mají dobrou přilnavost, dobře tlumí kamínky a nerovnosti, ale nepatří mezi nejrychlejší a nejodolnější. To rekreační zaměření podtrhují i základní ložiska Back 5. Takže je to brusle určená pro začátečníka nebo rekreačního bruslaře, který nevyhledává vyšší rychlosti. Zároveň si chce už dopřát špičkovou pohodlnou boty od K2, ale zase nechce do brusle investovat tolik a stačí mu úplně základní podvozek na rekreační bruslení. Takže máme tady dámskou verzi Alexis 80 BOA a potom v pánském provedení Fit 80 BOA.